Ahoj, já jsem Počmarána čtenářka a vítám vás u dalšího úvodního videa pro readathon na měsíc leden. Janu napadlo, že by bylo... Elvíno, myslíš, že bys mohla ten tripod nechat na pokoji? Děkuji. Janu napadlo, že by bylo fajn dělat tyhle ty readathony a binga trošku častěji a trošku pravidelněji, aby... jste vy věděli, s čím můžete počítat a tak. Takže momentální plán je, že budeme dělat asi ob měsíc. Začínáme teda lednem, takže vlastně každý lichý měsíc. Uvidíme, jestli to dodržíme, protože vymýšlet ta binga občas jako je docela oříšek, když vám prostě dojdou nápady a ještě vám zbývá 5 políček, který musíte vyplnit. Ale... tohle stolednový jsme se rozhodli udělat tematicky jako vykročení do roku 2022. Spousta lidí si dává různá předsevzetí, různé čtecí výzvy a tak podobně. A říkali jsme si, že by bylo fajn, kdyby hned ten první měsíc se do toho člověk pustil s nějakou vervou, trošičku jako motivaci a hned si mohl něco odškrtnout, protože pak se člověk hned cítí líp a jde mu to tak nějak prostě víc od ruky i po zbytek roku. Takže máme zase bingo, samozřejmě pravidla jsou úplně jednoduchá. Ten readathon se bude teda oficiálně, bude za celý měsíc leden, ale samozřejmě tím, že budeme dělat ob měsíc další, tak si to klidně můžete protáhnout na ty 2 měsíce, pokud vám to bude víc vyhovovat, je to úplně jedno. Můžete, nemusíte vyškrtávat to bingo zase má spoustu políček, která si můžete různě jako poupravit pro svoje potřeby nebo prostě vysvětlit si to tak, aby vám to vyhovovalo. Není to zase nic jako pevně daného. A prostě dělejte to tak, aby vám to pomohlo ve vašem čtení a ne, abyste se cítili nějak jako ve stresu nebo povinovaní nebo něco takového. Prostě, že jo, jedeme to na pohodu, proto to máme na měsíc a ne třeba na týden. Takže, první políčko, já vám zase to bingo dám sem, abyste viděli, o čem mluvím, ale všechny si je tady projdeme. První políčko, rereading, je myslím docela jasný, prostě přečtěte si něco, co si chcete přečíst znova. Pohoda. Potom máme pokračování série, zase jednoduchý. Kandidát na Unhaul, takže nějaká knížka, u který si nejste úplně jistý, jak se vám bude líbit, ale furt ji nechcete vyřadit z knihovničky, aniž byste ji zkusili, tak tady máte možnost dát jí tu šanci. A pokud se vám nebude líbit, tak ji prostě nedočtete. Pohoda, že jo? Políčko odškrtnutý. Ležák je pravděpodobně jasný. Hodí se mi to do osobní výzvy. Tady zase máte strašně velké množství jako toho, jak si to můžete vyložit. A pokud máte nějaký další knižní výzvy, třeba od databáze knih a tak podobně, tak si to prostě zařaďte do ní. Nebo pokud máte Goodreads knižní výzvu, tudíž máte jenom počet knížek, co chcete přečíst za rok, tak tohle je jasný políčko, kde máte hned odškrtnuto, protože prostě jakákoliv knížka se tím pádem hodí. Prostě také byla, aby vám to co nejvíc pomohlo s čímkoliv, co jste si přece vzali ohledně knížek. Tak, první kniha mého oblíbeného autora. Zase si myslím, že docela jasně popsaný, prostě pokud máte nějakýho oblíbeného autora, můžete si dát rereading jeho první knihy, nebo můžete právě tohle z toho využít a zapátrat po jeho starších knížkách, který možná neznáte, protože třeba jeho novinky jsou mnohem profláknutější, více o nich mluví a tudíž na ně spíš narazíte. Na to jsem se přece těšila, je zase jasný, máme to už z minulého binga, prostě něco, na co jste se těšili a potom jste se k tomu pořád nějak jako nemohli dostat a tak. Šetřím si to na zimu, zase docela jasný políčko, prostě cokoliv, co máte pocit, že se víc hodí jako do zimních měsíců a třeba někteří lidi to tak mají, že si tyhle ty knížky vyloženě šetří, až se to období bude hodit, protože nechcete třeba v létě číst knížku, kde sněží nebo tak. Bestseller. A tohle si zase můžete vyložit různými způsoby, ať už to bude prostě vyloženě z edice bestsellerů od knižního klubu, nebo to bude něco, co vy považujete za bestseller, nebo to bude něco, co má na sobě nápis, že to je třeba New York Times bestseller, což je zrovna jedna, kterou jsem teď četla. Prostě jakkoliv si chcete vyložit pojem bestseller, tak tady ho máte. Odehrává se na horách. To trošku souvisí s tím, šetřím se to na zimu. Upřímně nevím, jestli proto budu mít nějakou knížku, ale uvidíme. Tuhle jsem dostala,
docela jasný. Teďkon byly Vánoce, předpokládám, že většina lidí, co má ráda knížky, tak alespoň jednu dostane k Vánocům, nebo třeba dostanete poukázku, takže si nějakou koupíte, takže to můžete považovat, jako že jste ji dostali, jak zase chcete. A nebo to vůbec nemusí být k Vánocům, prostě někdy jste ji dostali. Dlouhá kniha. Předpokládám, že poměrně jasný, to nemusíme vysvětlovat. Free políčko, to je v bingu vždycky. Doporučení od kamaráda, prostě něco, co někdo kolem vás zmínil, že by se vám mohlo líbit. Ať je to vyloženě prostě váš kamarád, partner, maminka, to je jedno. Pokud nemáte nikoho ve svém životě, kdo by vám doporučoval knížky, tak prostě využijte doporučení z Goodreads, prostě tohle by se vám mohlo líbit, nebo využijte doporučení od náhodného youtubera, prostě je to jedno, jakýkoliv doporučení. Klasika je snad jasná, audiokniha je asi taky jasná. Tuhle jsem viděla online, do toho jsme zcukli tak nějak, jako za tohle může BookTube, za tohle může Bookstagram, prostě něco, na co jste narazili online a nalákalo vás to, takže si to chcete přečíst. Non-fiction je asi jasná, je to prostě cokoliv, že jo, co není fiktivního, takže ať už nějaká populárně naučná nebo nějaká motivační, zase cokoliv si tam dokážete naroubovat. Náhodně vylosovaná kniha, zase to losování si udělejte, jak chcete, je to úplně jedno, ale prostě některou si vylosujte, i kdybyste měli mít jenom dvě možnosti a dali si prostě levá ruka, pravá ruka, to je jedno. Prostě vylosovaná. Kniha s modrou barvou na obálce, jak chcete, ať je to v nápisu, ať je to v obrázku, ať je to prostě klidně pod přebalem, je to fuk. Prostě jedeme to fakt jako hodně volně. Kniha nenapsaná mužem, takže napsaná ženou, napsaná nebinární osobou, je to jedno, prostě nenapsaná mužem. Příště si třeba dáme zase nenapsaná ženou. Minulý rok jsem to nestihla, takže něco, na co jste se chystali, chtěli jste to číst v roce 2021 a nějak se na to nedostalo. Má to vysoké hodnocení, knížka, o které toho moc nevíte, ale má vysoké hodnocení, takže si ji chcete přečíst, dali jste si ji na seznam, koupili jste si ji třeba a teď prostě máte tu šanci se k ní dostat. Loňská novinka, takže tohle je snad jasný, prostě něco, co vyšlo v loňském roce. Můžete to brát, ať vyšel originál v angličtině, anebo naše knížka, ačkoliv v originále vyšla třeba před 3 lety, prostě něco, co vyšlo loni. A žánr, který obvykle nečtu, to je zase snad docela jasný. Takže tak, to je naše bingo pro vykročení do roku 2022. Zase dá se do těch políček schovat spousta věcí. Můžete samozřejmě odškrtávat víc políček na jednu knížku, pokud najdete knížku, na kterou odškrtnete 5 různých políček, tak schutí do toho prostě. Vážně o nic nejde. My tyhle binga děláme rádi, protože prostě má člověk takový jako dobrý pocit nějakého úspěchu, když si může odškrtnout to políčko, takže to ještě trošku víc motivuje k tomu ty knížky vážně číst, ale taky si prostě nemusíte vůbec nic odškrtávat, pokud nechcete, prostě zkuste s náma v lednu číst zase o něco víc, než byste četli jindy a zkuste prostě si začít odškrtávat ty věci, co máte na seznamu, co chcete číst, ať jste si dali předsevzetí knižní nebo nedali, je to jedno, prostě čtěte. Jinak já samozřejmě budu dělat zase vlog, předpokládám, že Jana taky. Nejsem si jistá, jestli to bude jeden dlouhý vlog nebo víc krátkých. Myslím si, že spíš víc krátkých, protože já mám tendenci se u toho docela vykecávat, takže potom jako jeden update vydá na docela několik minut, ale doufám, že to nikoho neobtěžuje, pokud těch videí bude trošku víc a budou o něco kratší, než aby dělala 1-2 hodinový celovečerák. Takže tak, to je asi všechno zase k pravidlům a k tomu, jak říkám, ty pravidla neberte nějak vážně, prostě čtěte, o to jde. Tak jo. Takže to je všechno. Pokud by vám něco nebylo jasný nebo tak, tak samozřejmě se zeptejte tady v komentářích nebo kdekoliv jinde, kde mě můžete nahnat. A to bingo samotný bude zase u mě i pravděpodobně u Jany na Instagramu, abyste se ho mohli
vyblejsknout, abyste si ho mohli prostě udělat taky. Případně jsem schopná udělat ho do formy PDF a poslat třeba mailem, pokud by si ho chtěl někdo vytisknout, ale jak vidíte potom u Jany ve videích, tak ta si ho prostě překreslí, udělá si tabuličku a má tam ty jednotlivé věci a může si to prostě odškrtávat tak. Takže jakkoliv to budete chtít udělat, jak říkám, je možnost, že vám to pošlu v PDFku, pokud byste vážně chtěli. Takže tak, to je teda všechno zase. Kdyby vás něco zajímalo, tak se zeptejte a hodně čtěte. Tak jo, mějte se krásně. Ahoj.